Tak náš Charlie miluje olivy. No, ježiš. Dobrý. Smůlu mají i cyklisté, kteří by si chtěli dát pivo. Návrh, že by mohli jezdit pod vlivem, konkrétně do půl promile alkoholu. Tak, a ještě vyválet. Na změnu se jo. Musí připravit chodci. Sněmovna schválila povinné reflexní prvky. Lidé, kteří se za tmejší nohy, tedy za snížené viditelnosti, vydají na silnici mezi dvěma obcemi, bude na této si pokuta. Pokud na svém oblečení nebude, ještě jednu si dá. Pojďme na svým kontaktu v Brněnské. Ježíš. No, tady je. Dnes ráno tam zabili 3 koukany a 1 lavu. Mrtvá zvířata našla ošetřovatelka. No to je dobrota. Na jaře, kdy ve stejném výběhu byly cílem psího útoku 4 pštrosy, brněnská zoo poté opravila oplocení výběhu. Boje na východě Ukrajiny si od začátku konfliktu vyžádali už přes 9 000 květů. No to je ono. To je ono. To je ono. Charlie bude na primě. Cyklisté, vojáky i příslušníky ozbrojených skupin.